Vozy automobilky Škoda Auto mají nový přírůstek do své sportovní řady RS. Stává se jim vůbec první SUV v kategorii sportovních vozů Škoda Kodiaq RS. Tato skutečnost potvrzuje důraz české automobilky v oblasti SUV. O tuto kategorii je stále větší a větší zájem. Nejvýkonnější model pohání nejsilnější sériově vyráběný naftový motor v historii Škoda o výkonu 176 kW. Svůj potenciál prokazuje rekordním časem 9 minut 29 sekund 84 setin na nejnáročnější trati světa Nordschleife na Nürburgringu. Jako první vůz značky nabízí tento vůz rovněž systém Dynamic Sound Boost. Uživatelé vozu si tak mohou užít větší požitek z jízdy. Jde rovněž o vůbec nejdražší model mladoboleslavské automobilky v historii. Cena začíná na 1 189 900 korunách. V nejlepší výbavě a se všemi příplatkovými prvky se cena Kodiaqu RS vyšplá až k 1,5 milionu korun. Kodiaq RS se profiluje sportovnějším vzhledem. Nové jsou pak například nárazníky, ale i matná maska chladiče. Zadní nárazník je obohacený o difuzor. Na celé šíři zádi automobilu je pak odrazka. Střecha včetně zpětných zrcátek má černou barvu. Součástí vozu jsou i 20-palcová kola se 17-palcovými červenými brzdovými třmeny vpředu i vzadu. Interiér vozu se pyšní čalouněnými sedadly kombinované s kůží a karbon kůží prošívané s logem RS. Logo naleznete rovněž i na multifunkčním sportovním volantu. Za zhoršené viditelnosti nebo v noci se řidič může spolehnout na full LED přední světlomety. LED technologií disponují i mlhové světlomety s corner funkcí. Do základní výbavy se řadí i virtuální kokpit. Jak se vám nový Kodiaq od Škodovky zamlouvá? Můžete se nám o tom svěřit v komentářích. Michal Kvapil, Tývka.cz